Brink je v jádru multiplayerovou hrou, která v lecčems navazuje na známé a především velmi oblíbené Enemy Territory. Přináší klasický systém plnění úkolů plus několik novinek v oboru hratelnosti. Ovšem není to jenom multiplayerová složka, kterou hra disponuje. Pokud budete chtít, můžete se pustit do hlavní kampaně pro jednoho hráče, kde vás bohužel čeká nejedno velmi nemilé překvapení. Singleplayerové mise nejsou totiž nic jiného než 8 multiplayerových map spojených dohromady velmi plytkým příběhem. Nejde jen o shodné úrovně, samotná náplň misí je totožná s tím, co budete provádět online. Jediný rozdíl je, že nehrajete s živými hráči, nýbrž s počítačem řízenými boty. Něco takového je v dnešní době skutečně nepřípustné, hra je totiž doslova nehratelná. Umělá inteligence botů je k smíchu, takže ve chvíli, kdy od svých virtuálních kolegů potřebujete podporu a kooperaci, celý koncept hratelnosti se rozsype jako domeček z karet. V praxi to vypadá tak, že dva velmi nekoordinované týmy na sebe ve vlnách útočí a vy jako jediný se v tom chaosu snažíte plnit nejrůznější úkoly, a protože vám vaši v uvozovkách spoluhráči téměř nepomáhají, je interakce s jakýmkoliv objektem neuvěřitelně frustrující záležitostí. Ve snaze přidat hře na kvantitě vývojáři rozdělili kampaň na dvě části. Můžete si tedy všechny mise vyzkoušet jak za jednotky pořádkových sil, tak za rebely. Ve skutečnosti ale hrajete ty samé mise jako předtím, ovšem zatímco posledně jste velmi důležitý počítač bránili, nyní na něj musíte umístit výbušninu. Je to nudné, je to nehratelné a je jasné, že se vařilo z vody. Přitom základ pro poctivou singleplayerovou kampaň hra rozhodně má. Na samotném začátku všechno vypadá velmi nadějně. První věc, kterou uděláte, je, že si vyberete frakci a hned na to se spustí velmi pěkné intro, seznamující nás s vizí budoucnosti, kde futuristické město zvané Archa se ve strachu před zničením odpoutalo od pevniny a nějakou dobu fungovalo na otevřeném oceánu. Ovšem zásoby došly a ve městě vypukly nepokoje. Zkrátka těšíte se na pořádný nášup akce a namísto toho vás čeká veliké zklamání. Jistě, Brink je především multiplayerovou hrou, tak proč se tolik věnovat kampani? Problém je, že hra není tak velká, jak by si mnozí mysleli. 8 map, které jsou společné pro online hru více hráčů i singleplayer, jsou samozřejmě patřičně rozlehlé a rozmanité, ale pořád je jich jen 8 a to je velmi málo na hru, která se chce srovnávat s něčím, jako je Enemy Territory. A singleplayerovou nudu lze jen těžko považovat za adekvátní kompenzaci. Jediným zpestřením je tzv. Challenge mode, což je v jistém smyslu jakási forma tutoriálu. Jsou vám vysvětleny základy hry, které si v zápětí vyzkoušíte v praxi. Váš výkon ve hře je pak odměněn novým vybavením pro vás či vaši zbraň. Ovšem ani tato motivace vás u challenge modu na dlouho neudrží. Hned v druhé misi totiž nepříjemně přituhne a přítomnost hloupých botů se opět ukáže být zásadním problémem. Jediné, co by mohlo Brink v tuto chvíli zachránit, je multiplayer. Ovšem v cestě nám stojí poněkud nečitelný interface. V hlavní nabídce neexistuje tlačítko online nebo multiplayer mode. Na výběr jsou 3 položky: Singleplayer campaign, Challenge mode a cosi s názvem Custom game. Custom game vám umožňuje vybrat jakoukoliv z 8 misí a upravit nejrůznější podmínky pro hraní. A právě skrze Custom game se připojujete do multiplayeru. Ovšem nepřehledné herní menu je tím nejmenším problémem. Někdy se připojíte do hry se samými živými hráči, jindy se připojíte do hry, kde polovina hráčů jsou boti. A pokud máte veliké štěstí, tak jako my, připojte se do hry, kde běhá jediný opravdový hráč mezi partou přihlouplých botů. Brink, hra primárně zaměřená na multiplayer, nemá filtrovací funkci, která by vyhledala servery s opravdovými hráči. Hra totiž nedisponuje jakoukoliv formou prohlížení či spravování serverů. Zatím se tedy Brink jeví jako velké zklamání, ale co když se vám nakonec podaří připojit se do té správné hry s těmi správnými lidmi? Začne snad Brink konečně fungovat tak, jak má? Ano i ne. Plnění úkolů je rázem mnohem zábavnější. Hráči si navzájem pomáhají, kryjí vás i léčí a doplňují munici. Občas dojde i na vyhrocené momenty, kdy se svým kolegou kosíte jednoho padoucha za druhým a střežíte třetího, který hackuje jakýsi počítač. A na tuto krátkou chvíli Brink opravdu funguje. Ovšem celé to stahuje nevydařená hratelnost. Velkým tahákem byl jakýsi pseudo-parkour pohybový systém. Věc, která je naprosto nedotažená a nepoužitelná. Jednotlivé mapy zkrátka nejsou pro parkourové taškařice uspůsobeny. Čas od času se vám povede nějaký ten slide po zemi, ale to je tak všechno. Mimo to vás neustále budou rušit zprávy o tom, že nepřítel zabral kontrolní bod. Kde se ale jednotlivé kontrolní body nachází, vám hra už neprozradí a spoléhá pouze na vaši dokonalou znalost dané úrovně. Samotné plnění úkolu je přitom v celku zábava a když se sejde ta správná parta, hra dokáže zabavit.
Technické zpracování, zejména v oblasti grafiky, už ale žádná sláva není. Celé je to tak trochu kostrbaté a upřímně už jsme viděli hezčí střílečky. Malé plus si hra zaslouží za netradiční design postav. Zvláštní až groteskní tvary obličejů dodávají hře alespoň trochu jedinečnosti. Brink je tedy hrou, která zůstala někde na půl cesty. Vývojáři slibovali dynamickou hratelnost se spoustou netradičních parkourových pohybů, ovšem nic z toho nedodrželi. Brink se hraje jako každá jiná střílečka a zvláštní pohyby využijete jen zřídka. Singleplayerovou kampaň nelze brát vážně, funguje pouze jako trenažér předtím, než se pustíte do multiplayeru, který ale sám o sobě není nějak převratnou záležitostí. Ačkoliv úkoly jsou v celku rozmanité, hra samotná se prostě nehraje příliš dobře. Navíc neustále zkoumání, s kým to vlastně hrajete, jestli s živými hráči nebo s boty, hráče akorát tak frustruje. Samozřejmě nechybí ani klasické upravování vaší zbraně a zvláštních schopností či vzhledu postavy, který motivuje k dalšímu hraní. Pokud vás tedy svět Brink zaujal natolik, že jste ochotni přehlédnout celou řadu problémů, doporučujeme zakoupit verzi pro PC, která jediná disponuje obstojným prohlížečem aktivních serverů, kde můžete filtrovat jednotlivé hry a vyhnout se tak otravným botům. For the Ark to survive, we must have order. We must save the Ark!